Tak on to má úplně mimo, víš co, ale on to nemá na bradě, jo. No, to ne. Tak se... A teď se projít někam. Suka z mamce. To on ten... On ten vzduch vůbec není utíkat. No, možná on to má až tady, ale my to regále. On to ne, to nebo bude, nebo bude ten. Pan se nám neutopí v tom jezdírku. Takže to jsou rozpálené písky doma na pánvi, páne v kytla, a vy když si vezmete trochu vody, abyste to ohlasili, tak to udělá tuhle tu věc, jo? Tak se vytrasil, tak se musíme ještě dovolit, on nám se ten štít nevidí. Určitě nalejte na tu vodu, jo? Vedle! Vidíte, jo? Takže ono, když se vám tohle, tak se stane v kuchyni, tak je to mazec, jako jo? Jinak vlastně, když je takhle rozpálený olej a nalijete vodu do oleje, z jednoho litru vody vám vznikne 1700 litrů páry. Jo, najednou. Takže je to opravdu, proto se voda neleje do komínu, když hořej, to je další podstatná věc. Komíny se zasypávají. Nedá! Končíme dnešní odpoledne, než půjeme zase do pěny, vládě nám zatroubí na ukončení dnešní odpoledne. Dělej, nech mě bejt.